Složený medvídek vypadá takto. Potřebujeme ho složit úplně k sobě. Teď nalepíme jednu nožičku tím, že natřeme lepidlem spodní tlapu medvěda a touto hranou přiložíme takto do poskládané A5. Kontrolujeme, aby medvídek byl opravdu správně nožičkama dolů. Tak když to zaschne, natřeme druhou polovinu, tedy druhou tlapu a stránku prostě zavřeme. Když lepidlo zaschne, medvídek na nás takhle krásně vykoukne.